Očko otevřelo v OC Chodov, což je největší obchodák v České republice a je na Chodově. Mm. Otevřelo vlastně obejvák. A ty jsi byl na tom otevření. Byl jsem na tom otevření, je z toho i pěkná repka, to taky najdete, když tak na YouTube můžete mrknout. Já jsem se teda na sebe dneska sebe mrskačsky kouknul. Ale chtěl jsem jako vidět, jak ta rybka vypadá. A vlastně ten prostor je fakt skvělý. Ten prostor je přímo pod kinem, takže mm-hmm. je na tom nejvíce atraktivním místě u těch food courtů. Mm-hmm. A máte tam prostě vychytávky od našich partnerů, takže tam jsou PlayStationy, Honor telefony tam jsou, jsou tam ty brejle prostě. Virtuální, a... ne, jako víš, jako ty efektní brejle, takže to prostě vypadlo. Je tam toho celá řada, budou tam dělat TikToky, bude tam prostě Adam Kajumi a zítra tam budu já a vy máte možnost dorazit a to od 3 hodin, myslím, že vysíláme a bude tam Naty Hrychová. Mm-hmm. Takže pokud máte tuhletu holku, která je taky pochopitelně mega hvězda na těchto těch TikTokových scénách, tak vám třeba poradí, jak dělat zajímavý TikTok, mm-hmm. možná se třeba obejít ve vysílání, ale pozor, vysíláme to až v pátek, takže opravdu dojděte osobně. A v pátek myslím ve 4. Takže jestli chcete vidět Naty a taky Koťáka a ne mě, tak se koukněte v pátek ve 4 a jděte se zítra podívat na natáčení Je to obejvák, aby to bylo jakože očko, tak obejvák, tak takhle jsme to jako vymysleli. Ale pozor, důležitý je, vy tam můžete chodit každý den, tam můžete prostě chodit chillovat, felit, koukat, můžete tam hrát videohry, auta, fotbal a je tam toho strašně moc a čím víc partnerů budeme mít, tak tím víc super věcí tam budete moci zkusit. Já se na tebe snad přijdu podívat. Jo? Moc děkuju za dnešní vysílání. Anhel, byl jsi dobrý. Ty jsi byla skvělá. Byl jsi dobrý a my se těšíme zase třeba někdy příště. Vy jste byli skvělí. Vy jste byli taky skvělí. Tak čau.